Zdravím všetkých, ktorí sa pripojili na tento rozhovor s našim zaujímavým partnerom. Takže ja tuto vítam Tomáša Kempu, ktorý je CEO Spolehlivé recenzie pre Česko a Slovensko. Takže možno v krátkosti sa môžeš na úvod takto aj sám predstaviť, že kto si, čo robíš a prečo to robíš. Jasně, děkuji Ivan, taky zdravím všechny a předem omlouvám se za můj polský přízvuk. Jsem z Polska, jak slyšíte, nikdo není dokonalý a po 12 letech v Praze stále jsem se nezbavil toho přízvuku a bohužel už s tím nic neudělám. No, takže co se týče nás, jsme, troufám si říct, nejlepší, nejkomplexnější řešení na trhu. Česko, Slovensko, polským a i maďarským. Co se týče získávání recenzí, zobrazování recenzí na webech našich klientů a samozřejmě posílání těch recenzí do produktových, textových reklam Google a taky do organiku, protože jsme certifikovaný partner Google a můžeme ty recenze jak na vaše produkty, tak na vaši firmu zobrazit na vašem webu a hlavně v Google nebo i Bingu, což je dost důležité, jestli máš třeba e-shop v Polsku, jo? Protože málo kdo o tom ví, že můžeš prostě zobrazovat recenze i v Bingu v Polsku a že můžeš tam mít mnohem vyšší ROASy a menší PNO v Bingu versus Google Ads. Ale k tomu sa môžeme ešte později dostať. Jasné. A keby som sa ťa tak spýtal, že ako presne táto vaša platforma funguje, hej? Že akože zbieranie recenzií OK, ale skús možno tak nejak bližšie popísať, že ako to presne funguje, čo zabezpečuje tá platforma, kde potom čo posiela a tak nejak popísať ten flow. OK, super, díky za otázku. Ve finále my tomu říkáme ve firmě marketing recenzí. A to, že v dnešní době jako podnikatel, jako jednatel e-shopu, jako jednatel firmy musíš pracovat s zákaznickými recenzema, doufám, že všichni víme. A v případě, že ne, tak super, že můžeme toto téma otevřít, protože ta zpětná vazba od vašich klientů je strašně důležitá, jak pro vás, pro firmu, abyste viděli, co funguje, co nefunguje, ale hlavně prostě ani není to trend, je to už must have v dnešní době. Potřebuješ ty recenze získávat. My máme na to a zobrazovat na webu od svých samozřejmě spokojených klientů. Ale ve finále i negativní recenze prodávají, takže je důležité prostě je mít a na ně odpovídat hlavně. Máme několik způsobů, jak získáváme recenze. My díky našemu řešení můžeme použít ty stávající transakční recenze, které už máš na e-shopu. Můžeme nahrát do našeho systému ty recenze, které jste si získali sami, nebo ty recenze, které pro vás získal jiný partner, jiná doména. My ty recenze jak na produkty, tak na vaši firmu nahrajeme našeho systému, zobrazíme na vašem webu, pošleme do Google. Můžeme zpětně získat recenze od stávajících klientů, kteří si u vás něco objednali, třeba během posledních 3 měsíců. Tím pádem od těch spokojených klientů získáme hodnocení produktu, hodnocení firmy, zobrazíme ty recenze pomocí našich widgetů nebo vašich modulů, které už máte na webu. Na vašem webu pošleme ty recenze do Google, zobrazíme v reklamách pomocí těch žlutých hvězdiček a získáváme recenze hned po nakupu na e-shop pomocí pop-upu, který se zobrazí na stránce s poděkováním. Je to super bod styku s vaším klientem, s vaším zákazníkem. Využíváme nadšení toho klienta z nakupu. Většinou ten zákazník strávil pár minut na vašem webu, prošel si tím objednávkovým procesem. Takže můžete po něm chtít, aby se vyjádřil hledně toho user experience na webu. Nebo jestli ten objednávkový proces proběhl správně. Samozřejmě není to místo, aby žádat toho klienta o hodnocení produktu, protože ještě ten produkt nedostal. Ale máte právo a nárok i podle směrnice Omnibus, která nám platí v Evropě, v Česku, na Slovensku, v Polsku, Maďarsku, můžete potom klientovi chtít, aby ohodnotil váš e-shop. Takže to je ten třetí způsob získávání recenzí. My ve finále ještě pak posíláme e-maily těm klientům, standardně 4-5 dní po tom, jak klient dostane už fyzicky objednané zboží, můžeme poslat e-mail s call to action, s prosbou o hodnocení produktu, hodnocení firmy. Každý e-mail má odkaz do online formuláře. Zase ten online formulář můžeme přizpůsobit vašim požadavkům tak, aby ta konverze, to procento, abychom získali co nejvíc prostě pozitivních recenzí. Máme QR kódy. Ten QR kódik si můžete nechat vytisknout na letáček, na samolepku, na fakturu a posíláme klientům SMSky, pomocí kterých získáváme recenze. Ve finále v Polsku testujeme další způsob.
audiobot, ktorý môže zavolať vašim klientu, získať hodnocení produktu, hodnocení firmy v audiopodobie, pak přepíše tu recenzii do textové podoby, zobrazí na vašem webu, pošle do Google. Zaujímavé. Takže, no. A jak jsem říkal na začátku, jsme certifikovaný partner Google, protože jsme nadnárodní korporace, firma, korporace je špatný slovo, to nemám rád. Takže jsme nadnárodní firma, globálně se jmenujeme Ecomi, jako Ecomi získáváme recenze už 15 let na světě, takže jsme na tom seznamu 29 firem, googlovským seznamu 29 firem, které můžou pro vás vaším jménem získávat recenze a posílat recenze do Google a žádat Google o to, aby zobrazili ich fyzičky, recenze ve formě fyziček do vašich produktových textových reklamách. Rozumiem. OK, tak keď sa tak opýtam, že odlišnosť tej vašej platformy od ostatných platform, tak minimálne patríte do tej skupiny tých 29. To je že globálne, keď sa tak spýtam? Globálně, jak jsem se díval minulý měsíc na seznam těch firm, tak globálně Google dal certifikaci nebo dovolil těm 29 firmám získávat recenze, zobrazovat a posílat ty recenze jménem klientů v Česku, na Slovensku, v Polsku, zobrazovat ty recenze, posílat ty recenze do Google, aby Google je zobrazil v produktových textových reklamách. OK. A teraz by ma zaujímala taká vec, alebo teda čo by sa oplatilo e-shopárom vysvetliť, že prečo je vlastne dôležité zbierať tieto recenzie a prečo potom to zvyšuje tak tú dôveryhodnosť. Čiže prečo vlastne vznikol nástroj? Jasně, nástroj vznikl před 15 lety, jak víceméně kolegově v Německu začali pozorovat trend. A ten trend byl jednoduchý. Zákazníci čtou recenze a na základě těch recenzí na vaše produkty, na vaši firmu se rozhodují, jestli si u vás něco koupí nebo ne. V dnešní době, 15 let později, oficiální statistiky od Google nebo ty statistiky, které máme my na základě reportu, které si děláme v několika zemích v Evropě, jsme přišli na to, že přes 90% potenciálních klientů vyhledává recenze na vaši firmu, na vaše produkty v Google. A na základě těch recenzí samozřejmě se pak rozhodnou, jestli kliknou ve vaši reklamu nebo ten organický odkaz a jestli pak podívají se na ten váš web. Takže více než 90, abych to upřesnil, 94% potenciálních klientů čte ty recenze na vaše produkty, na vaši firmu. Takže potřebujete ty recenze zobrazovat v Google a samozřejmě je super hned na hlavní webové stránce tomu potenciálnému zákazníkovi zobrazit nějaký sexy widget X hodnocením shopu, protože už na první dobrou ten zákazník uvidí, že seš důvěryhodný podnikatel, že nabízíš super produkty a že máš spousta spokojených klientů. Jo, to je ta základní statistika. Pak samozřejmě v momentě, ve kterém začneš zobrazovat hodnocení produktů na kartách produktů, dochází k navýšení konverzí, prodeje toho daného produktu. Už něco nad 10 pozitivních recenzí, ve finále něco mezi 10 až 20 pozitivních recenzí na produktové kartě dokáže navýšit prodej toho daného produktu až o 180%. Okay. Samozřejmě, Ivan, jak víme, všechno záleží na tom, na několika věcech, ale ve finále, jestli prodáváš dražší produkty, tak samozřejmě tak může dojít k navýšení prodeje toho produktu, ale nebude to 180%, ale třeba bude to 10 nebo 20%. Čím levnější produkt, tím samozřejmě dochází k navýšení, tím prodáš toho produktu víc. Rozumiem. Máme. Ono vlastne, že keď si to tak aj zoberiem, že podľa seba, tak často sa mi stáva napríklad na Alze, hej, to je presne, perfektne to majú spravené, tie recenzie na produktoch, ako sú vyzbierané, veľmi často sa viem cez ne preskrolovať a užívam si recenzie, ktoré tam píšu užívateľia fakt, že rozsiahle, hej, že akože kus textu, kde sa reálne na ten produkt pozrel a zrecenzoval ho, tak to je pre mňa že úžasná vec, lebo tam sa dozvie človek veľmi zaujímavé informácie jednak o tom produkte a presne, to sú potom tie zlomové momenty, kedy si ja poviem, že OK, že tento človek mi tam bol schopný zodpovedať otázky, možno ktoré som v hlave mal, odozdal tam takúto perfektnú recenziu, tak to je pre mňa akože ten rozhodujúci bod, kedy ja si poviem, že áno, že idem si ten produkt kúpiť. Takže toto, že plne podporujem, že tieto recenzie sú práve perfektným rozhýbavačom a tá skúsenosť od iných ľudí. Samozrejme, pokiaľ to sú nie nejaké jednoslovné, iba jednoriadkové, ale keď sú fakt, že také, nazvem to beefy, hej, keď sú také, že poriadne tie recenzie, tak určite áno.
Áno, a víš co, my máme klienty, české klienty, kteří třeba expandovali na Slovensko samozřejmě, pak do Německa, do Rakouska. Zrovna ten klient, o kterém myslím, prodává kryštálové lustry a je hezký se dívat na to, jak dlouhé recenze píšou Němci ve třeba srovnání s kratšími českými recenzemi nebo těma recenzema z Polska. Jo? A taky doporučuju klientům, kteří mají vícero domén, aby si normálně ty recenze překladali. Protože můžeš použít stávající recenze jako nejlepší argument pro nové klienty po vstoupení na nový trh. Můžeš použít ty stávající recenze, abys prostě už budoval povědomí o značce nebo důvěru v tvoji značku na novém trhu. Prostě přeložíš si ty recenze do polštiny, do rumunštiny, do maďarštiny, pomocí třeba našeho jednoho nebo vašich widgetů, protože spolupracujeme, tak to vždycky doporučujú klientu. A môžu sa dokonca e-shopári aj pozrieť a inšpirovať sa veľmi jednoducho na takých gigantoch, ako je Decathlon, to napríklad takto rieši, Lidl to takto rieši, že presne sa dajú pozerať z francúzštiny, kliknem, prekladá sa hneď a oni používajú tieto recenzie krížom, svoje všetky jazykové mutácie. A to je super, lebo tým sa akože vedia krásne budovať tie bázy tých jednotlivých recenzií, nielen z tej jednej krajiny, ale práve takto cross všetky tie domény. No, okay. Ale víš, už nechci jít až moc do detailu, ale samozřejmě pak jestli si přeložíš ty recenze, třeba máš v originále slovenské recenze, tak je dobré je poznačit jako spam, jo? Jestli si už je překládáš, aby nedocházelo k duplicitě kontentu. Rozumiem. Ale to ešte tajné. My samozrejme dívame sa na to taky. Rozumiem. Aké by si možno vytipoval najčastejšie chyby, ktoré robia e-shopári práve pri recenziách? Neodpovídají na negativní recenze. A to je přesně to, co já vždycky doporučuju, nebo o čem se bavím s klientami. Protože se mě ptají, Tomáši, a co ty negativní recenze? Můžeme je odstranit? Nebo můžete je nějak filtrovat? Platí nám v Evropě směrnice Omnibus, na základě které musíte zobrazovat všechny recenze, které získáváte. Samozřejmě jsou tam nějaké výjimky. Jestli ta recenze netýče se vašeho produktu, ale někdo se stěžuje třeba na logistickou službu, tak ta recenze prostě ve finále můžeme ji odstranit my, jestli už prostě se rozhodnete s námi spolupracovat. Ale o co se jedná? Jde o to, abyste pracovali s těma negativními recenzemi, odpovídali na ty negativní recenze. OK, milí zákazníků, bereme prostě na vědomí tu recenzi, vaši stížnost. Vy jako majitel e-shopu měli byste to vyřešit už offline, jo, zavolat tomu klientovi, ale hlavně jde o to, abyste odpověděli na tu recenzi, aby ten potenciální nový zákazník viděl, že jste odpověděli na tu recenzi, protože ti klienti, kteří vyhledávají negativní recenze na vašem webu, stráví mnohem víc času na vašem e-shopu, prohlédnou si až 4krát víc stránek nebo podstránek a ve finále konvertují až o 74% víc než ten zákazník, který vyhledává vyloženě pozitivní recenze. Protože ten, který hledá negativní recenze, přečte si několik desítek recenzí a ve finále přijde na to, že wow, nenajde odpověď na to, co hledal a přijde na to, že ste důvěryhodný e-shop, protože přečet si 40 pozitívnych recenzí na vás. Áno, jasné. A potvrdzujem presne aj tieto odpovede na tieto negatívne recenzie. Sú e-shopári, ktorí nie úplne zvládnu túto odpoveď a je teda veľmi dôležité, ako sa v týchto odpovediach postaviť, ako prijať zodpovednosť za veci, ktoré možno keď sa nepodarili alebo neboli OK, vybavené práve v rámci tejto reklamácie, tak otvorene komunikovať, slušne, nepodliehať nejakým emóciám, lebo však jasné, všetci sme ľudia, všetci môžeme robiť chyby, takže presne dôležité je odpovedať a byť tam čo najviac profesionálny a takisto aj naliať si čistého vína v prípade toho, kedy náhodou niečo nevyšlo a snažiť sa potom nájsť s tým klientom tú cestu samozrejme, lebo toto potom môže byť aj dôkazom toho, že keď aj niekto vidí tieto negatívne recenzie, tak a uvidí, ako ten e-shop ich buď vyriešil, zareagoval, tak už aj toto je presne niečo, čo zvyšuje dôveryhodnosť, niečo, čo zvyšuje profesionalitu tej konkrétnej služby alebo teda tej konkrétnej firmy a môže sa presne zákazník aj napriek negatívnym recenziám obrátiť na nich, lebo takýmto spôsobom sa postavili k issue, ktorý možno vznikol. Přesně tak a je přirozené a normálné, že máte
nevím, 1% negatywnych recenzji, a třeba 2% neutrálních recenzí. Tím myslím recenze menší než 3 hvězdičky z 5. My jsme si dělali výzkum ve firmě a zjistili jsme, že hodnocení obchodu e-shopu na úrovni 4,3 až 4,7, 4,8 hvězdiček z 5 funguje mnohem lépe, buduje vyšší důvěryhodnost než 5 hvězdiček z 5. To je přesně, Ivan, je to přesně to, co jsi řekl. Nikdo není dokonalý, není možný, abys měl prostě 5 hvězdiček z 5, máš 500 000 objednávek měsíčně a aby tě všichni hodnotili na 5 hvězdiček. No presne, to už potom pôsobí veľmi dôveryhodne v úvodzovkách. Ano, a ještě dodám, jak víš, jak ta dříve přeze mě zmíněná směrnice Omnibus nedovoluje psat fejkové recenze, takže nedoporučuju klientům řešit ty negativní recenze tak, že si tam prostě napíšou sami ze stejného IPčka 10 pozitivních recenzí. Protože člověka na to přijde, a pak dává určité, myslím si, pokud si teda pamatuju správně, 5% z ročného obrátu můžete dostat pokutu, jestli přijde na to, že prostě píšete fejkové recenze. Jasné. A to v e-commerce niektorí, ktorí sú s tými svojimi maržami fakt na tenko a niečo sa počíta z obratu, tak to je potom raketa. Strašne, no. OK, možno keby si, alebo že máte nejaké caseky alebo nejakým spôsobom zmerané to, ako ovplyvnilo nasadenie práve nástroja a práve práce s týmito recenziami, možno konverzie, alebo keby si možno nejaké dáta odkryl. Máme, samozřejmě vždycky to záleží, ale můžu se pochválit tím, že třeba náš klient, a máme i zajímavou caseku, Ombre, polský e-shop, který expandoval do České republiky, a potom, jak jsme začali zobrazovat recenze v jejich produktových textových reklamách v Google, došlo k navýšení CTRK, click-through rate, v reklamách v Google až o 14,3%, což ve finále znamená, že o tolik navíc klikne lidi v tvoji reklamu v Google, jo, o těch 14,3%. Potom, jak jsme začali zobrazovat recenze v Google, já vždycky říkám klientům 2 základní benefity. V momentě, ve kterém začneme posílat recenze do produktových textových reklam v Google, může najít k navýšení CTRK až o 15% a snížení CPC, ceny za proklik, až o 10-15%. Protože, nevím, jestli asi není to veřejná informace, takže ve finále jde o to, že Google, než nastaví finální cenu za proklik, to finální CPC, tak se podívá na několik faktorů. Na hodnocení webu, na to, jestli máš na webu nový čerstvý obsah, třeba v formě blogu, článku nebo zákaznických recenzí. A teď si představ, že máš hezké, dlouhé zákaznické recenze v textové podobě. Každý den, každý týden ti přibývá nový content. Přesně tak. A Google to samozřejmě všechno měří a na základě toho a pár dalších věcí ti prostě nastaví finální cenu za proklik. Takže tím pádem můžeme snížit to CPC, tu cenu za proklik od těch 5 až 10-15%. Samozřejmě vždycky záleží to na několika faktorech. Takže to jsou ty hlavní benefity, proč vůbec pracovat s těmi recenzema. A přiznám, že mi úplně utekla tá pôvodní otázka. Ako to vie ovplyvniť ešte aj konverziu, hej? Lebo akože povedal si, že OK, že máme tam viacej preklikov z kampaní, keď je to akože podporené práve týmito hviezdičkami, zároveň znižujú sa náklady na cenu zakliknutia a možno máte aj zmerané niečo, akým spôsobom to dokáže potom ovplyvniť aj konverzný pomer priamo na tom e-shope? Jasně. Takže probrali jsme Google a co se týče navýšení konverzí na e-shopu, už jsme se o tom bavili před několika minutami. Máme caseky, teda z Polska, protože na téma českými a slovenskými ještě pracujeme, ale ve finále víme, že prostě těch minimálně 10-20 pozitivních recenzí na produktové kartě dokáže navýšit prodej toho produktu. Dokonce v momentě, ve kterém začneme zobrazovat recenze pomocí hvězdiček v organických výsledcích ve hledávání, ti potenciální klienti začnou klikat častěji, až o 10-20% v ten organik. Ale ve finále, jak jsme se bavili, ten marketing recenzí funguje a většina zákazníků, přes 90%, čte ty recenze, které najdou na tvým webu a na základě těch recenzí se rozhodují, jestli si u tebe něco koupí nebo ne. Abych to ještě uzavřel sladkou tečkou, máme to klienta, toho českého producenta, prodejce kryštálu, pro kterého získáváme recenze
teďka v 5 zemích. A ve finále na Czech Online Expo Radek za mnou, který implementoval naši službu, přišel za mnou a řekl, hele Tomáši, musím ti říct jednu důležitou věc. V momentě, ve kterém jsme začali zobrazovat výčet shodnocení e-shopu na naší německé doméně, tak došlo k navýšení průměrné hodnoty objednávky v košíku 3krát. Jo? Z několika set euro na 3krát, minimálně 3krát, na 1500 euro, protože prodávají strašně drahé lustry, drahé zboží, takže tam prostě ten německý zákazník chtěl si samozřejmě a patral po těch pozitivních recenzích, jestli už máš dát 2000, 3000 a víc za lustr, tak sakra, a chceš vědět, že ten český nebo slovenský nebo polský e-shop tě nepodvede. A takže to je, tam máme informace přímo prostě od klienta, že došlo k navýšení hodnoty průměrné objednávky v košíku a samozřejmě ti Němci jim přestali tolik volat, protože zase specifika německého trhu. Ten Němec raději zavolá nebo pošle objednávku faxem, než ti napíše, no záleží, co prodávaš. Ale stáva sa to často a jim proste ti Nemci začali volať menej. Jasné. Ono presne, že podporuje to predaj práve možno aj toho drahšieho sortimentu práve preto, lebo tam človek viacej dbá na to, či len tak si kúpi niečo, nejakú blbosť za 20-30 eur, alebo či ide kúpovať teraz niečo za 1000-2000 eur a tam už presne tá podpora touto recenziou môže mať práve veľký vplyv. Ešte by ma možno zaujímalo, keby si povedal tak pár tipov, že akým spôsobom motivovať zákazníkov k tomu, aby nechávali tie recenzie. Samozřejmě vždycky tomu zákazníkovi můžeš nabídnout nějaký slevový kodík 5-10% na další nákup. Já vždycky doporučuji klientům, aby zkusili prostě nenabízet slevy, záleží na tom, jakou máš slevovou politiku. Důležitý je to, abys prostě jako majitel shopu, e-commerce director, abys využil všechny body styku, které můžeš využít k tomu, body styku s klientem, k tomu, abys získával ty recenze. O těch způsobech získávání recenzí jsme se bavili. Takže ve finále, jestli prostě připravíš ten QR kód, pošleš tomu klientovi ten SMS, pošleš mu e-mail, dáš ten QR kódik na fakturku, tak už máš několik možností, jak ty recenze získat. Jestli třeba konverze z toho pop-upu na stránce s poděkováním bude nízká, na úrovni 5 nebo 10%, tak ve finále ty stejně máš ještě další způsoby, jak získávat recenze. Jestli to nezafunguje, tak nabídni mu ten slevový kodík na 10%. Bacha, zase nemůžeš nabízet klientům, že dáš jim prostě dárek něco, nemůžeš je uplácet za to, že ti zanechají 5hvězdičkové hodnocení. Můžeš je motivovat k tomu, aby ti zanechávali recenze, ale nemůžeš je prostě podsúvať im. Přesně tak, uplácet za to. Neberu platky. Rozumiem. Ja si pamätám, jeden z našich klientov Kachličkovo.sk, tak oni napríklad postavili, alebo teda tento celý ich e-commerce vyrastol práve vďaka tomu, že oni volajú zákazníkom, neustále sú s nimi v kontakte, oni utrácajú u nich 1000 eur za tieto objednávky, lebo keď predávajú kachličky, tak to väčšinou niekto kupuje raz, dvakrát za život a je to naozaj vysoká suma. Takže oni presne na toto stavajú, že ten kontakt s tým zákazníkom, aby bol čo najbližší, telefonicky v ideálnom prípade, lebo zase nie sú to 1000 objednávok za týždeň a dá sa to aj zvládnuť takýmto spôsobom, ale tá spätná väzba a to získavanie práve takýchto recenzií vedia takýmto spôsobom veľmi krásne podporiť, práve aj aby podporili predaj produktov, ktoré vôbec nie sú lacné a fakt ich nakupujú ľudia veľmi málo. Takže dá sa to aj takýmto spôsobom ošefovať a tým zvyšovať tú dôveryhodnosť vlastne celého toho biznisu. Přesně tak. A jestli máš třeba kamenné prodejny, tak můžeš samozřejmě získávat recenze od těch zákazníků, kteří navštěvují tvoje prodejny, výdejny nebo salony. Jo, máme klienta v Polsku, Komputronik, něco jako u nás Alza, nebo na Slovensku. Alza je taky má prodejny, že jo? Ano, jasně. A takže nás oslovil Komputronik a chtěl po nás, abychom získávali zpětnou vazbu od těch klientů, kteří navštěvují kamenné prodejny. Takže připravili jsme jednoduchou anketku, získáváme zpětnou vazbu od klientů, kteří prostě navštěvují tu prodejnu a jestli třeba hodnotí tu navštěvu na 4 nebo 5 hvězdiček, tak můžeme přesměrovat toho spokojeného zákazníka na firemní profil v Google, aby tam
na vizitce tej kamenné prodejny zanechal kladnou recenzii. Vidíš, a o tom sme sa ešte nebavili. Jak veľmi dôležitá je ten firemný profil v Google, tá vizitka pro budovanie dôviery. Zase buď v e-shop, nebo jestli máš nejaký lokálny biznes, stříháš vlasy, nebo prostě děláš nechty, tak samozřejmě soupeříš s jinýma firmama v rámci prostě toho okruhu tebe ve městě a jak jinak budovat tu věru ve firmu, než pomocí prostě těch pozitivních recenzí, které máš na firemním profilu Google. Jasné. No, blížime sa k záveru rozhovoru a tu by som vyťahol takú kartu, že aké inovácie plánujete, hej? Čo môžeme v blízkej budúcnosti čakať. Naznačil si, že v Polsku teda testujete robota, ktorý dokáže telefonicky získavať takto recenzie, tak skús možno ešte viac povedať. Ano, měl bych to držet pod pokličkou, ale víš co, už jsem pustil páru, takže ve finále ano, testujeme, je to super způsob, jak získávat recenze od klientů, takže chceme, to je ta hlavní inovace, do které se chceme pustit. Samozřejmě, víš co, jako moderní firma taky, čím dál tím více využíváme umělou inteligenci, co se týče třeba například máme jeden widgetik, který na základě těch textových recenzí vycucne ty nejdůležitější benefity, které týkající se produktu nebo tvé firmy a zobrazí prostě to shrnutí na widgetu. Ale myslím si, že ten groundbreaking způsob získávání recenzí, který testujeme my, který nebude mít konkurence v blížší budoucnosti, je přesně to, že nasadíme to AI hezkým přirozeným hlasem zavolá svému klientovi, nabídne mu prostě tu možnost zanechání recenzí a takže to je ten první krok a další krok, možná v písemné budoucnosti, mám takové přání a sním o tom, aby to AI pak mohlo zavolat klientům, takže zrušili objednávku na tvém e-shopu, aby mohlo to AI jim zavolat a nabídnout třeba, nevím, slevový kodík na 10%, jestli se ten zákazník vrátí během dalších 10-15 minut na e-shop a dokončí tu objednávku. Jo? Takže a je to písemné budoucnosti, ale je to možné a myslím si, že ve finále je to super způsob, jak vydělat ještě víc peněz na podnikání. Tak v konečnom dôsledku je to všetko obrad, ktorý prepadáva medzi prsty. Hej? Čiže aktivity, ktorými sa takýmto spôsobom dajú nahnať, tak to určite jednak to zvyšuje obrad e-shopu ako takého, ale v konečnom dôsledku aj tá väzba s tými zákazníkmi vzniká väčšia a lepšia ako len to, že my sme iba online a kto klikne nakúpi, tak nakúpi, kto nie, tak bohužiaľ, ale vzniká tam proste aj takýmto spôsobom jednak aj povedomie v konečnom dôsledku o značke, lebo celé je to aj marketing, hej, že keď sa pripomína takýmto spôsobom zákazníkovi, ktorý ešte sa nestal zákazníkom alebo došlo k nejakému zrušeniu. Ano. A poslední rada, tip z mé strany, jestli už máš super hodnocení produktu nebo hodnocení firmy, tak si to hodnocení normálně hoď do reklamy, kterou máš, nebo na sociální sítě. Máme klienty, kteří si normálně dělají si reklamy nebo posty na daný produkt a tam prostě se chválí tím, že ten produkt byl hodnocen třeba 100 lidí a má hodnocení na úrovni 4,9%. Čím dál tím víc klientů to takhle používá. Zaujímavé. No vidieť, že stavia sa teraz budúci marketing práve na takýchto recenziách a naháňaní recenzií. Ja sa teším na nejaký prvý telefonát, ktorý by som dostal, že mi zavolá práve nejaký robot, aby som odozdal nejakú recenziu, tak toto môže byť veľmi zaujímavé. Super, ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ešte raz Tomáš Kempa, CEO spoločnosti Spoľahlivé recenze pre Česko a Slovensko. Rozbiehajú tu veľmi pekne práve tieto recenzie a tento svoj nástroj, ktorým viete kolektovať recenzie a zobrazovať ich potom buď na webe alebo priamo do Google a Bingu. Takže za nás odporúčame takýto tool a ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Majte sa. Taky děkuju, majte se, nasled.